čau, já vás vítám dnešního videa a dneska tady máme speciální video, protože jsme před týdnem 21.12.2020 přesáhli 25 000 odběratelů a i když si někdo možná řeknete, že to není až tak velká hranice, tak přece jen je to polovina z 50 000, čtvrtina ze 100 000, nebo dvacetina z 500 tisíc a čtyřicetina z milionu, to už máte nějak tak jedno. A proto jsem se rozhodl natočit speciál a o čem dnešní speciál bude. Dneska si povíme prakticky všechno, celou moji YouTube kariéru. Od té doby, co jsem začal, až po moje první video, jo, co se dělo předtím. To, co se dělo po, už nějak tak můžete dohledat normálně, nebo jak bych to řekl, možná někdy udělám třeba za 50, jo, i to, co se dělo po, jo, ale dnešní video vám řeknu jenom to, co se dělo předtím, než vyšlo první video, které můžete normálně tady na tomhle kanále vidět. A asi bych to nezdržoval. Narodil jsem se 12.3.2007 a tak už tady 13 let po Slezsku pochoduje tahle obluda, neboli já. A asi o 9 let později, to znamená v roce 2016, jsem vydal někdy na podzim své první YouTubeové video. Bylo mi 9 let, takže krásné, nikdy nezačínejte na YouTube, pokud vám je 9, jo? Nedoporučuji. Co bych tak se tady u toho pozastavil, nejlepší asi je začít, každý má ten věk mentální jinde, já si myslím, že moje videa byly sakra cringe nějakou dobu a až od těch 12, vlastně těsně předtím, zhruba než třeba půl roku předtím, než vyšlo moje první video, které můžete tady normálně dohledat na tomhle kanále, tak už to bylo poměrně v pohodě, ale to, co bylo předtím, bylo fakt extrémně cringe, jo? Takže každý má ten mentální věk jinde, někdo může mít ty videa fakt dobrý už v 9, někdo až od těch 13, od kolika vlastně YouTube je, a někdo klidně až v 18, jo? Každý to má jinak, já bych řekl svůj osobní názor, že já mám ty videa v pohodě někdy od 12. Teď bych se rád pobavil o tom, proč jsem vlastně začal natáčet a i když je to takový blbý, tak já to popravdě nevím, nepamatuju si to, asi jsem to chtěl jenom zkusit, nevím, jestli jsem počítal, že budu mít někdy tolik fanoušku, i když co si vybavuju, já jsem fakt čekal, když jsem vydal svoje první video, já jsem fakt čekal, kolik tisíc lidí to objeví a kolik budu mít fanoušku, ale ne, takhle to nefunguje, fakt v hodně ojedinělých případech to funguje tak, že natočíte první video a hned vás objeví několik lidí, jo. To fakt takhle nefunguje, to si nemyslete, já jsem pořád čekal, než tam něco bude. A vím, že dneska už je to asi nějak tak normální, ale před těmi 4 lety, možná to taky bylo normální, jo, jenom já vím, že jsem před nejlepšími kámoši flexil, že mám YouTube kanál, jo, někteří tomu ani nevěřili, jo, až tak vzácný to bylo, asi, nevím, já to pořád úplně nechápu, jestli to bylo nějak vzácný, že máš YouTube kanál, nevím, já jsem hlavně tím, že jsem začal natáčet, tak jsem si musel založit účet, že jo, a byl jsem úplně vycákaný z toho, že můžu dávat lajky a odběry, což jsem do té doby nemohl, protože jsem neměl účet, že jo, takže to je takový vtipný. Nicméně, už se přesouváme na to, na můj první kanál. Jak už jsem říkal, založil jsem ho někdy na podzim, myslím v říjnu nebo listopadu 2016. Točil jsem na něm takové klasické hry, že jsem tam točil Minecraft, točil jsem tam pak ještě nějaké neznámé hry, občas jsem tam natočil i něco na kameru, nevím, prostě jsem točil nějaké méně známé hry, jo, protože nějakou populárnější, co jsem točil, si nevybavím vůbec. A Minecraft a občas něco na kameru. S tím, že jsem to točil tabletem, jsem točil obrazovku počítače, jo. Bylo to samozřejmě strašný, tohle taky nikdy nedělejte. Buď radši točte na mobilech, kde je to lehčí. Doporučuji nejlepší mobil pro točení videí
je na 99%, pokud chcete točit na mobilu, tak je to Xiaomi. Nevím, jestli to mají i jiné mobily, ale u Xiaomi nemusíte nic stahovat. Já to i sám teďka točím záznamníkem ze Xiaomi, normálně ti to tam mají původně. A nemusíte hledat žádnou apku na Google Play nebo App Store, která by vám točila obrazovku bez vodoznaku, jo? Takže tohle bych vám možná tak jen poradil. V žádném případě netočte počítač obrazovkou tabletu nebo mobilu, to fakt nedělejte. Buď točte normálně tím počítačem, že tam stáhnete nějaké programy, anebo když máte na to mocné výkonný komp, jako třeba já, teda já nevím, jestli to neskoušeli, jo. Mě prostě od té doby, co mám tenhle kanál, od jak živa prostě více baví mobilní hry, jenom v té době mě bavil Minecraft, tak jsem točil prostě počítačový hry. Nicméně jo, doporučuji, pokud na to nemáte třeba výkonný komp, nebo se vám to nechce platit, nevím, já se v tom nevyznám, já se netočil nikdy na kompu, tak asi doporučuji pro jistotu točit na tom tabletu nebo mobilu, jo, protože točit na počítači, mobilem nebo tabletem, to je fakt cringe. S tím, že jsem na tom kanále točil s mým nejlepším kámošem poměrně často a pak i s pár spolužáky jsem tam natočil video, ale to je teďka vedlejší. A teďka se přesouváme někdy do ledna 2017 a to důvod, proč skončil můj první kanál. Důvod byl naprosto jednoduchý, já jsem tak trošku zapínal Clash Royale, nejela Wi-Fi a já jsem se tak nasral, moje desetileté já, vlastně ještě ne, devítileté pořád, se tak moc nasralo, že vzalo ten tablet, dalo ho na zem a rozdupalo ho. Takže jsem ho měl rozflákané. A to, co teďka říkám, reálně je pravda, to fakt není to. Ona prostě nejela Wi-Fi, já jsem se nasral a rozdupal si tablet, reálně. No a jelikož já jsem v té době ani nějak tak nevěděl, že můžeš se připojit na svůj starý účet, tak jsem si musel založit nový, kde ani není tolik videí, ale točil jsem tam už Clash Royale. Myslím, možná pár dílů tam asi vyšlo a pak asi jen nějaké videa na kameru. Nevím, jestli jsem tam točil něco dalšího a tenhle kanál taky nevydržel moc dlouho. S tím, že co si tak vybavuju, tak na tomhle kanále jsem tím pádem asi taky točil až někdy o rok později, protože si vybavuju, že jsem taky tam točil na podzim a skončilo to někdy v prosinci a to ani nevím proč, jenom si vybavuju, že jsem asi už měl mobil a ne tablet. Jo, to asi jo. A pak jsem asi nějak dostal nový mobil, nevím. Ale nejspíš to fakt bylo proto, protože jsem měl nový mobil. Takže já jsem tady začal točit a nějak tak poměrně dlouho to si vybavuju, že jsem často natočil třeba první 4 videa a pak jsem je všechny smazal, opakoval se to třeba 5x, možná 6x. A nevím popravdě důvod, proč jsem pořád chtěl začínat od znova, nevím, teďka bych to nedal asi začínat od znova, když mám něco přes 200 videí a 25 tisíc fanoušků, to bych fakt nedal začínat od znova, s tím, že vím, že tady jsem točil nějaké, asi možná Clash Royale jsem tu točil taky, protože Clash Royale jsem hrál dost dlouho, já jsem hrál Clash Royale asi 3 roky, já jsem ho hrál vlastně do té doby, než prohodili všechny karty do jiných arén, jo, že prostě z ničeho nic, prohodili z několika arén, jo, třeba, co si vybavuju konkrétní příklad, doufám, že to tak teda je, ale nevím, jak Clash Royale už moc aktivně nehraju, nevím ani, kdy jsem ho naposledy zapl, ale mám ho stáhlý pořád, a to si vybavuju, že Hunter byl v 9. aréně a teď je, myslím, v 1. jo, že někdy v tom, jak se prohodili všechny ty karty do jiných arén, tak jsem to přestal hrát, protože mě to hrozně zmátlo a přestalo mě to bavit. Ale nevím, asi jsem tam točil víc věcí, možná FNAFko, nevím. Vybavuju si, že jsem točil nějaké FNAFka na Freddyho nebo co. A víc si toho ale moc nepamatuju. A pak přišla jedna velká věc v mém životě a to, že někdy v létě na mě vznikla reakce. Ano, mám pocit, že ten kanál už ani, asi existuje, ale nevím, jestli je ještě aktivní, mám pocit, že ne. A popravdě si moc ani nevybavuju, o čem to bylo, ale co takhle řeknu, že
musím říct, že jsem jako v té době jsem si sice po tom, co to na mě natočili, neprožíval nejlepší období, ale vlastně teďka zpětně jsem za to rád, protože jsem se z toho nějak tak poučil, že se mám snažit být víc. Že se mám snažit být méně cringe a všeobecně jsem se z toho prostě nějak poučil, že nemám prostě být cringe moc, což možná pořád jsem, ale chápete mě, jo? Prostě vznikla na mě reakce a já teď nedělám takové videa, jaké jsem dělal v té době, jo, protože nechci, jak na mě zase vznikne reakce, víš co? Takže jo, prožíval jsem si sice blbý období, jo, že v té době jsem ještě chodil na fotbal, takže co si to teďka pamatuju, když jsem šel třeba na trénink, tak mě tam poznali nějací týpci a tak, smáli se a tak, i ve škole se mi smáli, jo, takže neprožíval jsem si nejlepší období, ale zpětně už jsem za to rád, že to mám za sebou, ale je to, beru to jako fajn zkušenost a vlastně jsem rád, že se to vše stalo. A potom, co se tahle reakce stala, tak jsem se zahalil, protože jsem se bál, že by mě lidi poznávali na tom novém kanále a tak, jo, takže jsem byl neodálený. A teď se dostáváme nějaké té druhé éře, po téhle první éře, kdy na mě natočili reakci. A pak někdy na začátku září, tak já koukám, já mám všechno na podzim, já jsem všude začal na podzim. Takže někdy na podzim jsem zase začínal a vím, že jsem tam točil nějaké takový to, jak takovou tu FIFU aplikaci, Food 19, asi nevím, co to v té době bylo, asi 19, s tím, že jsem točil možná nějaké fotbalové videa. A pak už se dostáváme k tomu, že jsem měl někdy v tom listopadu první pauzu, asi měsíc, mám pocit, že někdy od října do listopadu, netuším. A pak si vybavu, že pak první video, jak jsem se vrátil, že jsem točil ještě nějaké video, jak to bude dál, jestli končím, nebo to byla jenom pauza. A pak první video, které jsem po té pauze natočil, pořád mám v soukromých, takže já jsem uvažoval, že bych udělal sérii, že bych vám vydával starý videa, ale jelikož je většina, které tam mám, mám jich tam asi 15, jo, a většina z nich je s webkou, tak nevím, jak bych to udělal, ale možná to někdy tak domyslím a postupně vám budu vydávat staré videa. S tím, že se vybavuju, že to video, to první po té pauze, které tam pořád soukromých mám, tak bylo z Geometry Dash a musím říct, že i když se na něho zpětně podívám, tak mě to zahřeje u srdíčka a fakt tohle video, tam už fakt jde vidět, že jsem to poměrně fajnově editoval, jo, že jsem si to užíval. Jo, a co jsem zapomněl říct u druhého kanálu, tak je to, že někde u toho druhého kanálu, tak tam už jsem měl nějaké ty první edity, jo, a svůj první editovací program, což je Power Director, ve kterém edituju doteď. Jestli se ptáte, jestli chci někdy přejít na komp, tak ano, chci, ale nejspíš až na střední, to znamená plus minus za 2 roky. A jestli se ptáte z jakého důvodu, tak je to, že si nechci kupovat žádný notebook nebo tak, když ještě nejsem na střední, přitom na střední mi i řeknou, jaký notebook budu potřebovat na tu střední, tak ať nemám zbytečně 2, jo, nějaký, který jsem chtěl na to, na točení a edit, a nějaký druhý na to, jo, na školu. Teda minimálně nějak tak mi to říkala mamka, jo, nevím, jak to je. S tím, že po té pauze jsem začal točit i nějaké originální hry, které točil fakt málo kdo a vím, že to nebyl vůbec špatný content. Jeden můj kámoš, ne, není to Heinix, ale jeden spolužák další, tak s ním jsme se v té době bavili fakt hodně. On měl taky další kanál, vybavu si, že jsme spolu někdy streamovali Minecraft k němu, jo. On to měl tak trošku lepší, jo, protože prostě on točil přes komp a já přes mobil, taky jako, co chcete porovnávat. A on sám mi říkal, že se mu ten content poměrně líbí a já jsem reálně točil originální hry nějaké, které točil fakt málo kdo a chtěl jsem s tím prorazit. Moc se mi to nakonec asi nepovedlo, nevím, kolik jsem mohl do té doby dát odběratelů, maximálně 30, možná 40, ale točil jsem hry jako The Wall, Robbery Bob, The Steel Puff 2, a možná ještě nějaké další originální hry, což když už se k tomu dostáváme,
tak někdy u těch originálních her, co si vybavuju, že jsem našel nějakou apku, myslím, Cudpaste Photo se to jmenuje, a přesto jsem dělal miniatury, byl to myslím první miniatura na mé video, byla na nějaké video z The Wolf, a to jsem se vlastně na ty miniatury už odhalil, protože mi přišlo, že už si to lidi nemusí pamatovat, protože pokud se nepletu, tak to video už ani na YouTube není, jo, takže kdybyste to náhodou chtěli někdo hledat, tak asi máte smůlu. Někdy, to už byl tak leden, možná únor, to jsem začínal hrát doteď známou hru Brawl Stars, a to mě mrzí, že nevím přesný datum, kdy jsem ji začal hrát, to mě celkem mrzí doteď, že jsem si to někde nezaznamenal. Já jsem asi netušil, že to totiž vydržím hrát minimálně 2 roky, to jsem asi úplně netušil, takže nikde nevím, kde jsem to přesně začal, jenom vím, že to byl někdy začátek roku, leden nebo únor, takže ne, nemám staršelinu. A to jsem točil první videa z Bravka taky, jenže fakt málo kdy měli úspěch. A pak někdy v tom únoru jsem streamoval The Wolf a nakonec měl jsem tam pár lidí a nakonec říkali, ať půjdu streamovat Bravko. Takže jsem pošel streamovat, lidem se to poměrně líbilo, nevím, kolik to mělo lajků, já jsem v té době měl třeba 50 odběratů, takže třeba 3 lajky to mělo, jo. A aby nebyl první díl stream, tak jsem pak natočil samostatné video z Bravka, což odstartovalo moji poměrně dlouhou sérii, zhruba asi z 65 dílů, což trvalo někdy až do léta 2019, takže jsem to fakt často na ty videa hrozně rád vzpomínám, a nějak tak jsem prošel kompletně na Brawl Stars tvorbu, a co mě doteďka mrzí, ty videa bych asi stejně na YouTube neměl, protože já jsem z nějakého důvodu smazal i úplně všechny videa z Bravka, jenom pár videí, 15 nějaké openingy a tak, tam mám. A mrzí mě, že jsem smazal ty videa z těch originálních her. To mě mrzí doteďka, jo, protože rád bych se na to podíval. To samé i na nějaké moje staré videa, které jsem v té době někdy v tom roce 2019 točil. Rád bych se na to kouknul. Bohužel jsem to smazal, no, byl jsem prostě čura. Pak někdy začali ke mně chodit, mě objevili pár lidí, s kterýma se znám dodnes. Například D-Dancer nebo Michal. Pak někdy v srpnu, mám to dokonce v informacích, jenom se mi tam teďka nechce chodit, takže mám tady dám screen nebo text, ale prostě někdy na začátku srpna jsme dosáhli prvních 100 odběratelů. Někdy po těch 100 odběratelech jsem byl v Bravku v klubu Lights, jo, to chci říct, protože je to něco, co Lighta hrozně cením. Nevím, kdo si ještě pamatujete Lighta, věřím, že jo, věřím, že si tady všichni pamatujete Lighta ještě, ale jelikož mám poměrně nových diváků, tak ve zkratce Light byl taky Brawl Stars YouTuber tady v naší komunitě, momentálně má asi 8000 odběrů, ale už prostě Bravko nehraje. A proč ho tady zmiňuji? Protože já jsem byl vlastně v jeho klubu a já jsem se ho zeptal, jestli by si se mnou třeba zahrál. Zahrál si se mnou, což já ve 100 odběrech, kdy jsme nebyli spolu žádní friendi ani tak, tak jsem z toho byl vycákanej. A pak jsem se ho i zeptal, jestli koukne na můj channel. On kouknul a dal mi odběr. Víte, co to pro mě bylo, že tehdy youtuber z 4000 odběratelů, kterého jsem sledoval fakt hodně a měl jsem ho fakt hodně rád, takže mi dal odběr a sledoval mě. Víte, co to pro mě bylo? Bylo to pro mě úplně neskutečný. A proto jsem chtěl říct, že se nevzdávejte svých snů, jo? Třeba se někdo můžete seznámit nějak se mnou, ale popravdě za tohle právě Lighta extrémně cením, že jo, měl sice 4000 odběrů v té době, ale já reálně ani v těch 4000 odběrech si nemyslím, že bych dal to, že budu pořád hrát s fans, koukat na jejich kanály, reagovat na ně ještě, jo, že ne, že jako uděláš jakoby, že ses na něho kouknul a pak jim řekneš, jo, že se ti to líbí, dáváš odběr, ale reálně to nenafejkovat a reálně to udělat. Light mi napsal i koment, jo, pod jedno video, což si pamatuju doteďka, jak dát trickshot, který málo kdo bude čekat, nebo jak dát gold, který málo kdo bude čekat, a v té době to totiž nějak začínalo, jo, že to první lidi objevovali, že kopneš míč do zdi a s šelinou to zničíš ulty, jo, to bylo takové video. A proto jsem tady zmínil Lighta. A pak někdy
Zase vám tady dám ten datum, jo, protože si to nepamatuju, ale v informacích kanálu to mám. Jsme přesáhli 1000 odběratelů. A jestli se ptáte, jak tak rychle, já nevím. Já jsem byl totiž na dovolený někde s kámošem, někde tady po Česku, na Moravě někde, na chatě nějaké, nevím. A pak jak měl jsem zhruba 130 odběrů, jo, a já jsem si říkal, že by bylo, já jsem měl přetočený videa, jo, takže videa vycházely. A já jsem si říkal, jak by bylo mega, kdybychom dali třeba 140 odběratelů, jak se vrátím. Vrátili jsme se a reálně ten můj mobil mi doslova bzučel pořád. Každou sekundu mi bzučel mobil a když jsem se koukl na mobil, na YouTube, tak jsem tam měl zhruba 760 nových oznámení a já že WTF? Kouknul jsem na to a měl jsem třeba 700 odběratelů. Reálně je to extrém, doteďka to nechápu. S tím, že na druhý den, co jsme se vrátili, jsem dal 1000 odběrů. Vím, že jsem to s pár lidma řešil, protože já jsem se hrozně bál, že mám subboty, ale reálně teďka zpětně, už jsem si skoro jistý, protože oni mi ty odběry fakt naskakovaly třeba co 20 sekund, možná ani to ne. Reálně pořád mi naskakovaly odběry a já jsem to nějak tak nechápal. Ale reálně, sice to nechápu dodnes, ale jak vím, že to nebyly subboty, jednoduše, možná i 200 lidí mi napsalo, že mě sleduje zhruba od těch 150 do 1000 subs, jo? I s kterýma se normálně teďka nějak znám, což je totálně šílený, že reálně to nebyly saboty a bylo to real. Že prostě nechápu, jak se to dostalo z ničeho nic k tolika lidem, jedno video, kde mi padl Rico, dostalo 20 000 hlédnutí, což WTF, to nemám ani teďka. A hrozně jsem to teda v té době řešil, já jsem si fakt myslel, že mám saboty, dokonce jsem vydal video test na saboty, protože já jsem se v té době o tom bavil s Michalem, on mi říkal, že kdyby to fakt byly saboty, tak by to šlo asi jenom na některé konkrétní videa, nebo na ty nějaké, které jsem měl, a na nové ne, a reálně ti lidi na to zareagovali na to video poměrně rychle. Bylo to video s černou obrazovkou, asi 5-sekundové. Nic tam nebylo a pojmenoval jsem ho tohle video neberte vážně, je to test na subboty. Což doufám, že si to někteří lidi nevyložili špatně, někde jsem to sdílel i teďka na storíčku, jo. Protože Michal mi to posílal a to je extrémní nostalgie, když ten screen vidíš. A doufám, že si to někdo nevyložil špatně, ne, nebylo to tak, že jsem testoval, jak ty subboty fungují, ale jestli ty subboty nemám. A pak jsme teda zjistil, že ne a já jsem fakt hrozně dlouho, někdy po těch, jak jsem dal těch 700 odběrů, tak jsem extrémně přemýšlel, i pak jak jsem dal 1000, extrémně jsem přemýšlel, jestli chci být odhalený nebo ne. Pač jsem si uvědomoval, že 1000 lidí už je dost, jakože fakt dost. Že ačkoliv se to nezdá, že 1000 odběrů můžete říct, že má dneska každej, ale 1000 lidí je fakt hodně, jakože fakt hodně. Co já jsem si vždycky poslední dobou uvědomuji, já se vždycky kouknu, kolik mám na nejnovějších videí lajků. A pak ten počet lidí si představím v realitě. Reálně, že prostě ty někde seš, něco říkáš a hraješ mobilní hru. A okolo tebe je obklopeno několik lidí a to beru jenom ty, kteří dali lajk. Nepočítám zhlédnutí a nepočítám dislajky, to reálně by bylo ještě víc. A v té době i tak jsem si nějak uvědomoval, jak je to moc a nakonec jsem se rozhodl zahalit, protože lepší zahalit se, dokud můžeš, protože pak, když už máš 10 000 odběrů, tak už se nemůžeš zahalit, když seš odhalený, to půjde těžko prostě. Takže jsem se teda zahalil a někdy po tom zahalení pak ještě vycházely nějaké exečka, ale ty jsem nakonec mazal a první video teda které můžete dohledat na tomhle kanále, nejstarší video, tak to je pozvánka do mého klubu. Mám pocit, že to bylo BSC Pecka, což je mega nostalgie takový klub. A tohle by bylo tím pádem pro tohle video všechno. Doufám, že se vám líbilo, můžete mi napsat, jak se vám líbila moje cesta, případně jaký na ní máte názor. Můžete mi to nějak krásně okomentovat, já si to rád přečtu, zajímá mě to. Pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já s vámi loučím a u dalšího videa čus.